Je to dobrý, je to dobrý. Výjimku, ty na to vidíš na tom notebooku, ne? Tak, tak jeď. Tak přátelé, i tak to může vypadat Adobe Fireworks, jo? To unikátní vzhled. To myslím, že bychom mohli poslat jako kuriozitu společnosti Adobe a ještě by nás za to odměnil. Jako Adobečko má tu kuriozitu, že když to instaluješ, tak si kontroluje, jestli máš rozlišení vyšší než 1280. A pro menší ti to nedovolí neinstalovat. To je docela epic, jo? No tak jako, tady si založíme třeba novej. Od kamaráda si půjčíš velký dílek, aby se s tobou mohl instalovat. Kromě toho, že si hodně půjčíš CDčko, tak ještě hodně budu. No, řekněme ty 300 pixelů na výšku, potřebujeme 8 dík. To mluví za vše. No ale ne, už není posudník. Je to takový grafický editor, jako který je užitečný pro návrh webu a různých grafických rozhraní. Protože Photoshop je přece jenom už podle názvu na fotky. Na shop ještě. Na shop, jo. Tohle je bratr na ohňostroje. No, to je ideální pro návrháře ohňostrojů, což je uznávaný zaměstnání. Z toho notebooku to udělá ohňostroj. V oblasti IT. No, jako nevím, co bych vám tady na tom mini věci předvedl. Ale tak... Něco kromě mě být na motky. No tak třeba vyrobit web. Jo. Takže tady mám takový poznámky, co jsem chtěl říkat na WebExpo, ale tam nějak nebyl čas na to. Můžeš nám to potom nebo vystavíš to někde? Tohle? A ty byste mají dobrou věc, dobrá úplně jako... No, přijde, že jo, takový... No. To Iron, oni to představovali jako novinku, je to vidět. To dobrý, já, stáno se. Sedmičky, že jo. Takže já se budu řídit třeba tímhle s tím nějak tohle osnovou. Takže jako Fireworks je pseudovektorový grafický editor, což spočívá v tom, že výstup z něj je rastrovej, ale můžete v něm dělat třeba vektorové věci, takže si takhle navrhneme nějakou křivku. Spojíme to, ono se to vybarví. A teď prostě, když si to přiblížíme... To je taková velryba. Tak to jsou prostě normálně pixely, jo. To je jako Photoshop. Takže rastrově je to stejně jako Photoshop, ale můžu si to prostě takhle pak upravovat. To může dělat Photoshopu taky. Já vím pořád ještě... Skákej mu do toho! Máš Photoshop na ty shopy, že jo? A fotografie, to je trippy. Tento nepixel. To je feature. To je jiná liga. To je feature. Takže tohle to dělalo už, jo? Ne, nech toho chudáka chvilku mluvit. Já nejsem tak osekaný jako třeba Inza. Osekaný. To je dobrý výraz, ale... To je dobrý, my tomu rozumíme, pokračuj. No, když se víš někdy jindy. Dobře. No, takže jde o to, že jako tady máte ty vektory a teď si s tím můžete prostě nakládat jako s vektorama, můžete to zmenšovat, zvětšovat a ono to nestrácí tu svoji kvalitu tím, že je to převedený na raster. Takže když to zase zvětším, tak tam nebudou vidět ty hranatý okraje teď. Ale zase když to zvětším, tak jeho samozřejmě. Takže to je to jako, že to je pseudovektorový jako taková kombinace mezi bitmapou a vektorem. Což třeba u fotek to vůbec nemá žádný využití v podstatě. Ale zase pokud navrhujeme nějaký webový rozhraní a třeba tam chceme nějaký boxík. A třeba mu... Já mu třeba kulatý okraje. A teď chcem stejný boxík. Tím se ho skopíruju. A teď bych byl rád, aby byl uší, ale aby měl stejně zachovaný ty kulatý rohy. Tak není nic jednoduššího, než že mu zadám takhle z dole a šířku. A ona se to nastaví a ty rohy mi tam zůstanou. Což ve Photoshopu, teď už to je možná jinak, ale co jsem dřív viděl, tak se to dělalo tak, že se udělal čtverec, ten se rozmazal. Potom, tady mi to teď nepůjde, protože tady to funguje trošku jinak, ale potom se tam nastavili
jako úrovně a kontrast, takže z toho vzniklo něco takovýho s kulatýma okrajema. Jo, ale to dělají ty lidi, co neuměli použít tu funkci kulatý nohy. Já jsem koukal jenom na tutoriál, protože mě to zajímalo jako pro srovnání. Jo, no, teď už to asi půjde, no, já jsem koukal. Ale už my děláme Fireballs, takže Photoshop už jo. Photoshop mě fakt ne, jako vůbec neláká. Má to nějakou jako fakt kill feature oproti Photoshopu? No. Protože jestli člověk jako koupí Creative Suite, tak si můžu přepnout na jinou ikonku, že mám Photoshop, takže. No to jo, ale jako má to hodně rozdílných věcí, ale to jako pak poznáš třeba při tom delším používání. Ty pseudové, které jsou super pro loga, ale tak to je jasný, ale tak to ve... Může jen dotaz? Jako mají ty pseudové, které výhodu proti vektorům? Normální. Všechno vypadá, když to převedeš do bitmapy, ne? Chceš ještě jednou? Vidíš, jak to vypadá převedený do bitmapy. Jakože real time, protože vlastně z vektorových to musíš potom exportovat nějak. I see. Tady, když si to zvětšíš, tak se ti to rozmeže, což je feature. Podobně prostě to musíš optimalizovat pro pixely a tam to vidíš, jak to je maličký a jestli to nebude už moc rozmazaný a tak. Jasně. Čo prostě to má? Což je fakt dobrý, že? Korel je slep, je hodně blbý. Prostě musí pořád jako toto... Jako párkrát jsem to dělal, je to fakt blbý. Má to třeba nějaký sařecký věci, ale třeba jako v práce s textem ve Photoshopu je prostě utrpení, že Photoshop jo? Photoshop na text nikdy nebyl a když člověk dělá nějaký návrh webu, tak prostě přepíná se do třeba InDesignu jenom kvůli tomu, že bych sám chtěl vytvořit nějaký náhled textu, tak zbytečný, že jo. Takže tam člověk typicky prostě vloží akorát text, něco tam napíše, ale ono se to chová úplně jinak, než se to bude chovat v tom výchozím, teda v tom normálním výsledku, že jo. Myslíš jako, jak to bude pak na webu? No je, přesně tak, jestli to má nějakou možnost jako sázení toho textu. Co ještě jdu? No, máš tady jako několik takových možností, jak si ten text zobrazit. Jo, jako ten máš bez anti-aliasu, což je prostě jako docela... Jako to, co dělá ten program? Pixelová varianta, ale Imho ne. Tam máš crisp anti-alias, ten moc nepoužívám. Pak ten strong, ten to udělá tučný a ještě smooth, který zase naopak to udělá jemný. Což pak ty rozdíly jsou, když máš třeba velký vdobý smooth, tak si to tam trošku upravíš, jestli to chceš radši, aby tam byly tvrdší okraje nebo měkčí. Ale to myslím, že Photoshop už teď má taky. Tak spíš myslel asi, jestli to umí nějaký ostatce nebo prostě nějak strukturovat ten text, což jako nemusíš kvůli tomu zapínat jiný design, jo? Vlastně ve Photoshopu je tohle to blbost dělat něco. No jako na strukturu textu to taky není. Jakože se v tom nadělá to podstatce. Víceméně to samé, co se Photoshop. Tak jenom to mám sledovat, který. A je to jednodušší. Ale ne. Asi jo. Asi není. Je to strašně schazuje. Druhý problém. Já se ptám. Jasně, v pohodě. Je to ta samá firma, že jo, takže víceméně nemá... Prostě mají druhý produkt, to není, který můžu vydělat. Oni ty Adobe Fireworks koupili, vysosali a... Ale tak to my samozřejmě víme, ale už je to samá firma, že jo. Ale když se ti nelíbí název Photoshop... No, tak můžeš říct, že já použil Fireworks. Že místo toho, aby si krát Photoshop, tak ukradneš Fireworks. Ano, přesně tak. No takhle. Já bych to říkal, že ukradne každej, tak ty si ukradneš. To by mělo všichni. A měli několik verzí, rozumíš? Aby mohli říct, že tohle je Master Collection a tam to jako... No jasný, ale tam je ten samý produkt, jako já po několika názvy. Je to aspoň levnější? Je to levnější. Tak to je ale, to je killer feature. Je to docela jo. To je kolik desítek tisíc to jenom stojí. Jako přesně se to je, no. No, to znamená, že když si to ukradneš, to bude pro tebe, jo? Dreamweaver a Flash a takový věci k tomu dostaneš, se kterýma to dobře spolupracuje. Photoshop. To můžu dělat? Jako teď už jo, ale tam jde o to, že prostě původně byla Macromedia a Adobečko a teď ta jejich fůze prostě tak Photoshop se hodně inspiroval. Takže teď má prostě featurey z Fireworksu, který prostě ve Photoshopu dřív nebyly. Jako třeba skládaný filtry na sebe, že třeba si dám, já nevím co, třeba vnitřní stín nějakej. Já mi teda používám poměrně dlouho Photoshop. A... Že Photoshop dělá skládaný filtry, nedělá. Dělá, už jak jako skladný. Že dáš na přes sebe, ne? Já jako, můžu si jich tam dát 10, ale právě nejsou přes sebe. Nejsou? Nejsou.
Já jsem to myslel takhle, tam to bylo tak, že jsi dal filtrace a rozmazání, no. Ono se ti to vyrenderovalo, rozmazání no, a hotovo. A pak jsi už k tomu nějak nemohl vracet. Pozor, C4 to už je, tam jsou ty filtry, které se už dají vracet. Tam bych si taky dostal, to je právě inspirace odsad. A tady třeba se můžu kouknout, když tam mám první ten vnitřní stín a potom tamto rozmazání, tak by mě třeba zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby tam to vnitřní rozmazání nebylo. Tak to tady odškrtnu a vidím ten rozdíl. Nebo třeba to tady změním a řeknu si, že hezčí by to bylo tady s nějakou takovouhle barvou. A třeba, že by to chtělo takhle a ono mi to furt ukazuje, to rozmazaný s těma původníma filtrama. A takhle si jich můžu naskládat, kolik chci. Já nevím, co dál by tady teď. Ale to je asi blbost. To má Photoshop. Ty jenom to vytváříš trošičku jinak, ale taky to spadáš. Prostě asi je takový Photoshop light, že jo? V podstatě, jako jo, no. A takový propracovanější malování, že jo? Já jdu na další feature, jako. Protože s váma se dopadoval. Další věc jsou symboly, to taky myslím, že Photoshop... Ale tam chybí ten poslední slovo, který asi důležitý v té větě. Pokud ty se použijete, jako? Víte, že jednou je vhodné použít jako... Jako... symbol! No, oni to stejně byly poznámky jenom pro mě, takže i kdyby tam byla nějaká chyba, tak to moc neto. Feature Windows 7, jak si můžete všimnout, jsou tady asi hidden emoky. To je docela cool, no. To totiž prostě všechno paměť, že tak používáte ten systém, to Microsoft je teďka zabudoval, to je za příplatek, takže jako právě můžete se interaktivně učit a prostě pořád tak jako prosvědčovat. Jitku, kolik ti Microsoft platí za tu kampaň? Já bych to na spravedl, že to je jaká špatně ukradený, jo, tam chybí nějaký. DLka. Prej za to dostali, že se s ním rado kamarádi. Třeba si uděláme takovou věc, že tady budeme chtít mít nějakou masku a pod tím třeba nějaký obrázek, tak se nakreslím třeba panáčka. A má dvě nožičky. Ne, lič. A kde má krok? Což je dvě nožičky, že má. A krok tam chybí. To nevadí, pokračuju. Takže třeba budu to považovat jako za logo firmy, řekněme. Chudák firma. No, nastavíme ještě trošku jinou barvu. Třeba tak. No, lepší. Já vím, že je to hrozný, ale tak... Je tady třeba... Je to mi trošku připomíná logo toho... Klevisu. Já jsem si nemohl propustit. Ale my máme jiný barvy jako, jo? Náhodou v první návrhu ta červená byla, já jsem... Já jsem mu vysvětlil, že je to fail, jako, jo? Dobrý, tak pokračujeme. Teď si třeba jako řekněme, že je to logo, tak si ho položíme jako symbol. A teď ho budu chtít mít v týhle, jakoby v masce. Tak si ho tam vložím do masky a je tam. A... Což je v pohodě, jako teď si budu dělat něco jiného a řeknu si, že vlastně v té masce bych chtěl mít to logo trošku jinak. Tak jdu do knihovny, to logo si otevřu, mu nastavím třeba jinou barvu. A ještě mi tam třeba něco takhle přikreslím. Dostává aspoň druhého panáčka. Teď se vrátím a ono se mi to tam aktualizuje, protože v té masce je ten symbol, ale je tam prostě nějaká grafika, kterou... Pro nás to děláme s Photoshopem Smart Objecty. Tady jsou kopii tady těch symbolů. Fakt jako opravdu. No lidi jo, jako to nikdo nespochybuje. Já sám nebudu, na to nerozumím, každopádně je to tak. Prostě to byla taková exkurze do historie vlastně. No, tak třeba v Common Library, tam si můžu ukládat symboly, které chci třeba, aby byly nějak interaktivní. Tam... Jsou tam už nějaký? Tady je spousta takových různých combo boxů a pop-upů a tak, takže třeba si tady byl nějaký mikrosněj.
Protože to při nějakém prototypování může být zajímavý, když už tam jsou nějaký děkou. Má to Photoshop tohle? Tohle nemá. Ne, ne, nemá. To je, jo, první to je čuká. Právě zajímavá věc. Teď už se začíná jako. Ano, ale. Ale tam se vydá, má to v defaultu? Nemusel si zrnamalovat. Tady to má v defaultu. Tady, takže tady mu můžu nastavovat různý stavy, které tady asi nejsou moc poznat. Ale třeba změním ten label na co, ono se to tam změní. To je pěkně. A když na to nějak klikneš, potom dá se to něco? To zase jako v tom obrázku vygenerovat. Jako jestli je to obrázek, anebo jestli to nejde exportovat jako o tom prvním. Grafika, jako aby věděl, jak tam ten prvek bude fungovat. Jo. Nebo jak bude vypadat teda tak. Protože to Axur to mělo rovnou napojit, jo? Axur je něco jiného, jako hodně. No je to taky prototypování. A tohle není prototypování, jo? Tohle je Photoshop Lite. Jasně. Ach jo! Fireworks! Ne, takhle, tady to prototypování je Axur. To je MS Paint Extended. Ale Axur je prototypování na wireframe, když to tady to je prototypování na grafiku. A nemůžu třeba změnit, že nechci Windows, Mac, ale jako Windows. Teď si to tam nastavit. Jo, to můžu. Jo, jo. Tady si vemu. Jo. Tady třeba, když by se to teda používal na nějaký takový věci, by bylo dobrý, dát tam jedny a přepínat si někde globálně Windows, dát, Mac a zobrazovat po každý jinak. Já vím, že ty nejsi vývojář. On to nevrdím. A navrdím to, ne? Tváří to špatný nevrdím. Chápeš, to by byla věc, kterou bych použil. Ne, že si to budu vyměňovat. Dám ten Mac, zase na Windows, nedám sám jedny. A jedním čudíčkem si přepnu, teď budu na Macu, teď Firefox, teďka i jedna. Ale možná bych to mohl dělat jako objekty. Můžeš si to mohnout, takže to bude. Ale to tady teď nepředvedu, to by bylo... Ono, tady to můžeš i programovat si tam vlastní funkcionalitu těch prvků nějakým JavaScriptem. No, což to je skript. Ne, je to JavaScript. No, to je to samý. Jako co? Jako action script, jako že ne, to ne, není, oni to mají nějak. Popojedem. No. Ještě máme stáhnout nějaký ten prvek. Cože? Já si můžeš nějak stáhnout ten prvek. Stáhnout, jo, jasně no. Když to roztáhnu, tak ono to samozřejmě zachovává ty proporce. Nevím, co to dělá do šířky. Tak to není moc pěkný, dobře. Ale to není pak toho programu, ale Windowsu. Tady to taky roztáhnu prostě a zachovává to. Tomu se říká nine grid scaling, nebo jak se to vyslovuje. Tady to mám nine slice scaling. To je, že si prostě ten symbol rozdělíte na 9 částí a oni se budou, tady ten prostředek se bude roztahovat prostě podle libosti a ty okraje... Už to nemám vůbec. No. Ale ten label do toho nepatří, jako pro teď to vypadá, že se bude roztahovat i ten label. Ten label je text, takže ten se ti bude roztahovat jakožto textový pole, ale ten text ti zůstane jako v tom, což je vhodný chování. Takže to by snad stačilo k tomu. Ty symboly si můžete vytvářet jako takovýhle interaktivní a samozřejmě si k ním napsat ten JavaScript, anebo tady jsou k tomu nějaký create symbol script. A k čemu tě je ten JavaScript k tomu? Jako výstupem je obrázek nebo co je výstupem? Výstupem můžeš mít někdo. To je tak... No jako, když to ukáže jako jedno, tak ukážu obrázek, ne? A tam je JavaScript je celkem na nic. Ale to asi, abys mohl udělat třeba to přepínání toho Mac a Windows zlepí, ne? Řekněme, že budeš mít třeba formulář a tam budeš mít některé prvky vyplněné, některé prvky budou disabled a tak, a to si tam... Ale a dají se toho teda generovat třeba nějaký prototypy? Bez té funkčnosti, možná Flex tam má nějaký svoje, že ti to vyhodí do flashe, prostě má nějaký flexový a tam to nějak funguje. Ale... Čemu je mi vlastně dobrý, tam teda dáme nějaký nástroj, protože pak nevegetarujeme úplně to. No, aby si mohl přepínat ty Windowsy a Macovský vzhledy, jako že si naprogramuješ funkcionalitu do toho a nevění si ti ten výstup, pokud to chápu. Ten JavaScript tam není na výstup, ale ten JavaScript je... On celý Fiverr je vevnitř ovládaný JavaScript. Já jsem to pak jako trošku škoda, že už to jako... No, ale když řík, to je prostě Photoshop Lite. Jako třeba... Tak na... Photoshop tohle taky nejde. Jako... Ale on to chápe. Pokaču dál to chápu, dobře. On neví, kdy se přestat ptát. Já ho znám. Tak a teď něco k tomu, co Flash, ne, Photoshop zase má. A to jsou stránky a takzvaná master page. Já jsem nepřijde, takže třeba si udělám nějaký
jako layout a pak si jako to podědím. No. Logo, a tady bude třeba nějaký. Ale máš je samý netesty, to znamená, když řekneš jako hnete template, tak je to podobně. No, je to dědění layoutu. Tak zkusím rovno, že z toho vylezej base presenter a tak. Z toho rovno udělali jako nete. A to by byl špatný návrh. Takže teď tady budu mít třeba nějakou tu master page, tady to se označím jako master page a teď se vytvořím její subpage. Její subpage. Ale budeš to dělat trošičku jinak. To je v těch smart, jak budeš to dělat malinko jinak. Jestli se byl řadit smíška. Ne, my jsme říkali o anti-construction. To bylo off topic. Tady třeba bude home. Zase tak část něčeho. Děláme si další, ta bude zase dědit a ta bude ty odkazy. A když něco změním v té master page, tak mi to samozřejmě ovlivní i ty zděděné stránky. Vota stále máš. Co když budu chtít změnit třeba polohu toho loga jenom v té page, ne? To pak neděláš přes ten master page, ale... A musím si podědit celý master page, pak to zdědíš znovu a zase. A nebo to překryješ to logo a... Jako tady to má... Tam dáš bílej štule, ano, ale překryjte. Já to budu tak, že dělal já, malování. Ne, řekněme, že mám menu, ale chtěl bych na některých trackách to menu mít jinak. Tak pak si to uděláme jako symbol a budu mu třeba měnit stavy. To je jedna možnost, anebo ho v té master page dám pryč a dám si ho třeba sem. A můžu tohohle teďka podědit? Tady můžu udělat zase sdílenou vrstvu. Což je další taková fičurka, kterou Photoshop nemá. Jak vždycky to zalosti učí, když nalezne něco, co Photoshop nemá. Do nejbližší šumberze. Že to Photoshopu vás nemusí řešit. Takže s tím se nevyplatí. Že tady si dám tu sdílenou vrstvu, že ji chci sdílet na všechny stránky. Takže teď to bude mít funkčnost jako ta masterpage v podstatě. Že to bude všude. A teď škoda, že se nedá sdílet, že bych teďka sdílel, nebo jako extendoval tu page jak dál. Myslíš, že bys dělal takhle to ještě nejde, jako bohužel. No. To bude umět až Photoshop CS6. Pak nám přidají více následovní jejíčnost. Teď se nám třeba tady budu mít čtvrtou stránku, ve které to menu budu chtít mít jinak. Tak si tam dám, že v ní to nebude sdílený. Jako. Takže tady dám Exclude Share Layer. A teď ji tam mít nebudu a v těch ostatních jako bude sdílená zase. Že tady bude, když ji přesunu tady, tak se změní i tady, ale tady nebude. A samozřejmě tady zase můžu vytvořit jinou vrstvu, která bude sdílená všude možně. Jo, tohle je pěkný, ale není to tak pěkně vidět jako tamhle master page. Master page jako tady je škoda, že prostě je jenom jeden. No. Ale oni to byla. Ačkej, on je jenom jeden, jako nemůžu mít dva v té úrovni, jako teď mít další masterplan. Nemůžu, no. Jo, tak to je hodně. Ale ono jako se jenom. To je jedno, je jedno, tak zbavu. Ale ty sdílat, jak nás čura to byla. Sdílaný brzy, ty to fakt nahradí. No, ale nejsou vidět, že jo, tady nevím, který jsou sdílený a nemůžu je snadno upravovat, protože jich tam budu mít 100 a nebudu vidět, která je. Ale ono musí to doskriptovat. Ne, nemusíš deskriptovat, ono můžeš mít tady jednu vrstvu a do ní si zanořit další. Takže jako si jich tam dáš často, ale budeš mít zanořený v jedný, takže tě tam nebudou otravovat. Vlastně, ale tak to už je to samé, jako když mám Photoshopu budu zviditelňovat a zneviditelňovat vrstvu. To jo, ale tady máš víc stránek, který pak můžeš vyexportovat a ono ti to udělá nějaký procházecí model, vyplikávací. A bez JavaScript. Vždycky musí něco najít. No, jistě. Takže máme podědění designy, sdílení, rozřezání zase jako ve Photoshopu, je to podobný.
Je tady takový optimalizační panílek, kde si třeba když si tady říznu kousek, tak mu můžu nastavovat, jestli to má být kolegy osmičkovej, kolik mám barev. Teď si dám rebuild, tak zjistím, že tam je jenom černá a bílá. Když si tam něco dokreslím, dám rebuild. Tak už zjistím, že tam mám spoustu vodských modrej. A můžu třeba zjistit, že tam chci méně barev, to mít optimalizovaný. Tak ono mi to vybere ty nejčastější barvy a nějak to z toho. Prostě můžu nastavovat ty vlastnosti PNGčka. 32 bitový, mám tam různý přednastavený. A pak tam jsou taky věci jako export, takže to můžu exportovat do HTML, kde když si tam nastavím nějaký klikací array, tak ono mi to se mi prokliká mezi těma stránkama. Já myslím, že by to stačilo pro té časy. Že prostě nám to takhle předvedl a... Ne, myslíš, že nejde... Měl jsem tohle... Myslíš, že nejde... Myslíš, že nejde... Přesně, jako já a támhle Petr. Ale myslíš, že bych mohl, Honzo, použít ten tvůj den? No, inzor, kdybych nejdřív vylez, tak by to...